Klárko, chceš, aby přišel táta domů? Jo. A chtěla bys s ním jít ven? Mm-mm. A co bys dělala? Mm-mm. A kam bys si šla s tátou? Co? Tam. Kam? Klárko. Klárko. Kam bys si šla s tátou? Haló? Chceš, aby přišel táta? Jo. A kam byste šli? Haló? Klárko, na tebe mluvím. Klárko? Táta. A šli byste ven? Mm-mm. A proč ne? Nečíku. Nečíku. Na tíka bys chtěla. Jo. Na tík jela s babičkou přece.